Dobrý den, dovolte vás přivítat na pozápasové tiskové konferenci po utkání MFK Chrudim FK Viktoria Žižkov s výsledkem 0-3. Na úvod poprosím o hodnocení oba trenéry, nejprve hostujícího pana trenáře. Děkuju, ještě jednou dobrý den. Hodnocení samozřejmě po výsledku venku 3-0 je vždycky dobrý. Já nechci hledat, co jsme udělali špatně, spíš chci hledat ty věci, které jsme udělali dobře. Myslím si, že hodně nám pomohlo to, že jsme domácí chytli v tom rozpoložení, který jsou, zdravotní stav. Takže tam se i ta kvalita naše ve středu zvýšila. Myslím, že to dneska vyhrál ten náš prostředek konstruktivní. Chytali jsme druhý balony. Říkám, prvních 15 minut zbytečné ztráty v přechodové fázi, ale pak už se ta hra zlepšila a myslím si, že jsme tam dominovali na hřišti a pak samozřejmě s tím výsledkem a těma gólama, které padaly, tak ty hráči dostali sebe důvěru a ten jejich výkon si myslím, že gradoval a pak už ke konci jsme to udrželi a my jsme dostali tu nulu. Já děkuji, předávám slovo domácímu trenérovi Jaroslavu Veselému. No tak za mě jsme utkání dobře vstoupili, podle mě 30 minut jsme hráli velmi dobře. Bohužel tady ta druhá liga je o tom, co říkám pořád, neodpouští. Za prvé neodpouští to, že my si tam vytvoříme dobré střelecké příležitosti ve vápně a my si nemůžeme myslet, že opravdu těch šancí budeme mít proti soupeřům, já nevím, 5, 6, 7 šancí si nemůžeme myslet. My jsme máme dobré příležitosti, měli jsme dát gol z toho tlaku, protože v podstatě si myslím, že se první 30 minut Žižkov v podstatě nehrozil a dokázali jsme ho zatlačit tím, jak jsme chtěli hrát. Dostali jsme se pod tlak splnění standardky vlastně z rohu, kterou jsme tam udělali zbytečně. Tam ten Žižkov nás přitlačil, vykorunoval to vlastně brankou. A po té brance si zase nepochopitelně dostaneme do, já nevím, do 7 minut, myslím, nebo do 5 minut dostaneme druhý. To je pro mě prostě nepochopitelný, říkám to tady pořád, že nemůžeme mi dostat po 5 minutách, ať už dáme nebo dostaneme gól, musí se ta hra sklidnit a souhlasím se Zdeňkem pak. V té době prostě ten Žižkov se dostal do hry, vrátil se takový to sebevědomí, který podle mě neměli tu první půl hodinu, že se hledali a hráli to, jak hráli ty předchozí zápasy a my jsme se do toho zápasu bohužel dokázali vrátit. Spolíhali jsme samozřejmě na to, že dáme nějakou kontaktní branku, stal se ten opak. Za mě prostě tohle utkání rozhodli druhý balony, souhlasím se Zdeňkem, a hlavně rozhodl důraz na obou vápnech. My jsme nebyli dostatečně důrazní v naší finální fázi a na druhou stranu jsme nebyli důrazní v odražených balonech, protože obou těm hlavně prvním dvou gólům, tomu třetímu šlo předcházet tím, kde jsme měli stát a odehráli jsme odražený balón a to byly góly zadarmo, které jsme tomu soupeři dali. Ale v kontextu toho utkání soupeř vyhrál zaslouženě a mu to blahopřeju. Tak já děkuji a předávám slovo vám k případným dotazům. Já jsem se ptal pana Veselého, jak si myslíte, že se projevily vaší hře ty změny na první sestavě, zejména na středu hřiště? Tak logicky samozřejmě to změna byla, jo, protože samozřejmě nějaké automatizmy tam máme. A já se ale to nechci jako vymlouvat, samozřejmě vypadli nám hráči, kteří byli nosní v těch posledních zápasech. Jak Dosty, tak vlastně Janoušek. Nejenom z hlediska defenzivy, ale z hlediska ofenzivy, oba dva patří k našim nejproduktivnějším hráčům. Janoušek má vlastně dvě asistence, jeden gól, Dostálek má dvě asistence, jeden gól, takže vám jako chybí i body, ale na druhou stranu my to nehráme na 11 lidí a máme tady kádr takový, tak pak ti hráči musí si tu šanci vzít, to je jednoduchý, musí si o ní říct na hřišti, ale to se dá říct jenom výkonem, ne řečma. Tak Kubo, začátek nějakých hodnocení utkání z té strany, jak to viděl a co se nepodařilo? Tak já bych to viděl tak, že nás Žižkov strestal, v podstatě, co jsme mu dovolili, to nám dali, já nevím, jestli měli vůbec nějakou šanci, kromě těch gólů, jakoby vyloženou. A v podstatě to nás dělilo s nima, nebo to nás odlišovalo, ty dva týmy, že oni dokázali využít ty svoje šance a my ne. A na tom je v podstatě většina těch zápasů v téhle soutěži, myslím. Co nám chybí v těch šancích? Protože když pomineme nebo zápas se Střincem, ten vlastní gol, tak už je to druhý zápas doma, kdy jsme my branku nevstřelili, když to tak vezmeme. No, já nejsem útočník, takže já jim do toho moc mluvit nechci, ale určitě by vám to nějaký útočník řekl líp, co mu v tom chybí nebo jak to cítí. Asi použiju slova trenéra, větší dravost v tom zakončení, chtít to vzít na sebe, napálit to třeba bodlem,
a nekoukat kolem sebe. No. My vymýšlíme do kuchyně všechny góly a to je možná zbytečný. Dneska trenér mluvil o tom, že chyběl důraz v obou vápnech z naší strany. Tak souhlasíš? Nebo ještě říkal, že ty góly vlastně byly zadarmo. Tak souhlasíš s tím? Jo, my trénujeme nějaký postavení obrany při útočných situacích soupeře, o co se můžeme opřít, když jako třeba se například nedaří, nebo prostě nějaký základ, aby jsme měli v hlavách postavení a tak, a když se to splní jenom z části, tak se tam udělají okna a padají z toho góly. Ty jsi začal na stoperu, potom si po odchodu Romana Čápa šel do středu zálohy, tak dá se přepnout takhle ty role při průběhu utkání v hlavě? No, jako stoper a defenzivní záložník, zas tak velký rozdíl to není. Na tom stoperu se musím víc soustředit jenom na tu defenzivu, na středním záložníkovi můžu i zautočit, takže je to spíš líp se přepne, si myslím, dopředu než dozadu, když bych šel ze předu dozadu. Příští kolo už pátek v Hradci, tak jak se nám pojede teď po tomhle výsledku doma? Já myslím, že nebude žádný rozdíl proti jinému zápasu v soustředění nebo v připravenosti. Budeme se na to chtít připravit co nejlíp. Samozřejmě chceme sbírat body doma, ale pokud pozbíráme body venku, tak samozřejmě je bereme a chceme pozbírat co nejvíc. Takže pojedeme tam určitě bodovat.